Tak tohle bylo to nejdelší intro ever. To použil obě strany. Ale více Aško. No ty brďo. Protože jste to nové intro. Tohle je revizované 2.0 intro. OK, ale snad se na to stavně na tohle, co si vysvětlujete. Teď já celý valím přes ní z tebe, že? Ten vítr, ten vítr je samý vrchu, šíleně. Musím tomu říct. To je strašný z toho. Tady je všechno natočené ve výborném formátu, takhle si věřím. Že ten, to je náš ideální formát. A já myslím, že tady možná i umrznout smrti. Lidi, prosím, dejte lajka odběr, aby se neumrznout smrti. A chci koupit můj nový merch. Mám na ně napsaný, kdyby nebo jen dobře jdou. Kdyby jde to tak. Okay, that's your...